On se na tom ještě houpe vůl. Zkouší, ne? Co to vydrží? Já trošku jináčí styl, no. No. Počkej, ty jsi se ještě nenapil toho romu. Na oslav. Jo, to je hrozně vratký oproti loďce. Neříkej. Bacha na strum. Prosím tě, nechoď tam do těch mělčin. Proč ne? No tak tam by si se zasek, ne asi. Tak to bys mě pomohl, ne? Jo, to určitě polezu kvůli tobě do té studené vody. Můžeš zout? Máš plavky? Ne. Zout, máš plavky. Teresko, řekni nám něco hezkýho. Že se vykoupe. Taky si to myslím. Podívej se, jak to drží jako ty hrábě, tyjo. Jak hrábe? Minule, co se nám přivrátil chlapík, tak to bylo jinde. A to jel a snažil se hodně rychle otočit. A šup a byl ve vodě. No a musíš si ještě ten jetpack. Hele, ale jde na to dobře. Ve očích smrt. Jsi nevzal ten žeton. To je zábavný. Tak tady plavnáš ještě hodinu. Tak dopojede se mnou teďka. Ne, jestli je to ruplý, tak do toho 2 asi nepolezem, ne? Cože? Jestli je to ruplý, tak do toho 2 asi nepolezem, ne? Trošku vedle, ne? Nevadí. Jsi natáčela celou dobu? Jo. By začala. Ne, ještě vylezeš. Dobré, problematické. Já mám namrženou pravou ruku tyhle tý injekce. Nemůžu moc hýbat. To hrozně bolí. Děláš kolo Kolomlínský? Dám se docela. Nemusíš. Hele, ale jako jde na to dobře. Já máš jak saltem, co? No. Lego dané. Ne, počkej, kontra vlastně. No vytáhni ho. Co to znamená? Děkuju. Lego je klid a kontra je zpátky, jako.